Děkuju. Nám se to nepovedlo úplně secvičit, jak se předává to slovo v televizi, ale vlastně by se to sem hodilo, když jsme v divadle. Když jsem se připravoval, tak jsem si jako vždycky uvědomil, že jsem na sebe vzal úkol, který je nesplnitelný, a to je během nějakých 25 minut říct všechno, co byste kdy se chtěli zeptat o dějinách českého antisemitismu, tak aby to bylo přehledné a úplné. A já se budu řídit tím, co v projektu Naši nebo cizí chceme. Kromě jiného si klademe za cíl vám nabízet jiný pohled na dějiny. Snažíme se otvírat témata, která třeba nebyla reflektována. Snažíme se přivést třeba i nás sebe sami, i pracovníky našich institucí, to se netýká jenom vás. Snažíme se přivést k přemýšlení o českých, českožidovských, českožidovsko-německých, českožidovsko-německo-romsko, jakýchkoliv dějinách jiným způsobem. Takže to, co já teď budu povídat, nejsou dějiny českého antisemitismu od 19. století do třeba listopadu 89, ale je to několik takových poznámek, podnětů k přemýšlení, věcí, které já považuji za zajímavé a důležité. Vy potom můžete třeba v diskuzi argumentovat, že jsou mnohem důležitější témata. Beru to jako takovou přípravu na to, co je hlavním tématem dnešní konference, totiž podívat se na antisemitismus současný a zamyslet se nad tím, jak nám znalost, větší znalost antisemitismu dnes a extremismu pomůže při vzdělávání. Ale mám přece jen takové dva cíle. Jeden je ukázat nebo vyvrátit některé příliš zjednodušující teze o českém antisemitismu, které se objevují v literatuře. V učebnicích se moc neobjevují, protože tam se taková věc jako antisemitismus příliš neřeší, jak dobře víte. Takže to je jedna věc. Druhá věc je, že bych rád ukázal, že antisemitismus byl, nechávám otazník, ale byl docela významnou pevnou součástí české politické kultury, českého politického života a samozřejmě i života jakoby za politikou. S tím, že se chci vybrat některé události nebo periody a abychom se mohli zamyslet jak nad tou kontinuitou, tak i třeba nad proměnami antisemitismu. To znamená, jeden z těch prvních bodů je, antisemitismus není nějaký statický fenomén, který něco, co existuje, co nějaká sbírka názorů o tom, že Židé jsou špatní a chtějí nám podkopat společnost a rozložit mravy, ale antisemitismus je něco velmi dynamického, kde tady těch pár názorů na Židy dostává jiný a nový význam v nových společenských kontextech. To znamená, abychom pochopili český antisemitismus, tak ho musíme být schopni navázat na to, co se opravdu dělo v českých dějinách v té dotyčné době. Není možné například vysvětlit Hilsneriádu bez toho, abychom pochopili politický vývoj, společenský vývoj v českých zemích v 90. letech 19. století. I když za poslední 20 let se toho na poli výzkumu o holokaustu a antisemitismu odehrálo hodně, tak pořád mám obavu, že platí do jisté míry takový povzdech historika Křena, jednoho z nejvýznamnějších historiků, těch, kteří zkoumají česko-německé vztahy, který si ještě, když byl v samizdatu v 80. letech, povzdechl v jednom textu, že na rozdíl od německého antisemitismu, ten český je strašně zanedbaný a nikdo se mu pořádně nevěnuje a že to je vlastně občanská povinnost. Já si myslím, že i přes nové poznatky na poli historiografie, tak když se podíváte na učebnice, tak antisemitismus je jistě téma, které jako kdyby jimi příliš neprocházelo. Neprocházelo tak, abychom si uvědomili, že to je český fenomén. Jo? Jenom učebnice nejsou předmětem mé přednášky, ale ve většině učebnice antisemitismus, kromě nějakého středověku, tak se zmíní v době Hilsneriády, jedna, dvě věty, tak bych řekl, je to napojeno na životopis Masaryka, takže to není příliš závažné pro nás Čechy. Potom se objeví v době Mnichova a potom případně za protektorátu a potom se objeví v době Slánského procesu a docela si myslím, že to je všechno. Možná mě potom třeba v diskuzi opravíte. A to asi moc nepomůže k tomu, abychom o něm nějak pořádně přemýšleli.
O tom, jak tohle téma je citlivé, mě přesvědčila i jedna nedávná věc, kdy my jsme pořádali takový workshop o Janu Nerudovi a jeho vztahu k Židům. A ten workshop proběhl hezky a tak jako velmi konstruktivně jsme si popovídali, ale ty ohlasy byly nesmírně zajímavé, že pro spoustu lidí je obtížné uchopit, že Neruda je významný český autor. A nikdo nespochybňuje. Demokratický, sociálně citlivý. A že je dobré ho číst. Ale zároveň byl antisemita. Jako kdyby ty dvě věci se vylučovaly. Jo? Buď prostě antisemitismus k českým dějinám jako kdyby nepatřil. Jako kdybychom ho chtěli vytěsnit jinam. Když se baví, OK, jsou antisemiti, ale to opravdu je něco tak strašného, to odmítáme, to je úplně něco jiného. A já si myslím, že to je znak nějakého širšího fenoménu a mým ideálním cílem by bylo, kdybychom byli schopni ukazovat, mluvit otevřeně o Nerudově antisemitismu a zároveň číst Nerudu jako dobrého, silného autora. A myslím si, že bychom se o naší vlastní společnosti dozvěděli více, než tím, když to oddělíme. Bohužel nemohu mluvit teď hodinu o Nerudovi, takže mě odpustíte, že od toho tématu uteču. Já jsem se teď chtěl podívat na takové tři vzestupy českého antisemitismu od 19. do 20. století a vždycky k ním přidat jenom pár komentářů a nálepek, abychom se aspoň trošku historicky orientovali. Berte to jako takovou náhradu za tříhodinovou přednášku, kterou bych vám jinak musel držet. Ten první vzestup bude na konci 19. století a ten druhý bude hlavně soustředěný na Mnichov na rok 1938 a ten třetí, to už bude jenom letmo, protože tady na mě budou křivě koukat, že už přetahuju, to bude v době Slánského procesu, respektive v době komunistického režimu. Ten první událost, kterou bych chtěl zmínit, je rok 1897. 1897, to je ta chvíle, kdy antisemitismus se dostane do centra českého politického života. Je to chvíle, kdy fenomén, který existoval v české společnosti a zrál, se stane naprosto centrálním. Předtím, před rokem 1897, existují nejrůznější protiliberální antisemická uskupení, ať už na straně radikálních nacionalistů, nebo na straně různých katolických publicistů, katolických politiků. Nicméně jejich hlas není v české společnosti dominantní. To jsou všechno lidé, kteří se profilují proti liberálnímu materialismu, proti volnému trhu, proti individualistickým společenským teoriím a proti spoustě dalších věcí a viní Židy ze všech problémů společnosti a zároveň zásadně odmítají integraci Židů do české společnosti. To všechno na té ideové rovině v české společnosti existuje přinejmenším od 80. let 19. století. Když nechám stranou Nerudu, který něco takového psal už v tom roce 1869. Ale co se stane v roce 1897? Já vás nebudu zkoušet. A v roce 1897 dojde k volbám. Jsou to první volby, kdy se volilo podle všeobecného volebního práva aspoň část poslanců, takzvaná pátá kurie to byla. Samozřejmě všeobecné volební právo nebylo všeobecné pro ženy, a to ale asi víte. A co se tam, k čemu tam dojde, je, že poprvé mají šanci se do parlamentu, do říšské rady dostat sociální demokraté a to pro nacionalistické i v úvozovkách klerikální skupiny, politické strany, znamená velké nebezpečí. Oni si představují socialisty jako podvratný revoluční element, který rozežírá společnost, který ničí její přirozený, nutný, jediný správný řád. A to, co se během té kampaně,
která je relativně krátká, děje. To je vlastně během pár dní antisemitismus se dostane do centra společenského dění. A Národní listy, nejvýznamnější český deník, který není jasně antisemitsky vyprofilovaný, začne tisknout jeden antisemitský článek za druhým a spousta dalších následují. Já tady hodně zdůrazňuji ten fenomén té dynamiky toho prvku antisemitismu, protože si myslím, že je strašně důležitý. No, máme tady vlastně poprvé v českých dějinách, bohužel ne naposled, máme tady fenomén, kdy antisemitismus jakoby z ničeho nic během pár dní pod pocitem nějaké krize se stane centrálním tématem. Potom po těch volbách v roce 1897 jednak začnou vznikat další antisemická uskupení, ať už je to Národní obrana, což byl takový spolek, který chtěl podporovat soběstačnost Židů v ekonomickém životě, ale ekonomický znamená stejně vždycky společenský. Když vyloučíte Židy z ekonomiky, tak co s nimi uděláte? Pak už vám nezbývá, než je někde soustředit nebo vypovědět a tak dále a tak dále. A kromě toho po těch volbách začínají vznikat další strany, ta politická scéna se štěpí, jsou tam národní sociálové, kteří postupně vznikají ve svých počátcích velmi antisemičtí, státoprávníci a potom ještě později třeba agrárníci. Všechna tato uskupení mají minimálně antisemickou dimenzi. Já o nich nechci mluvit do detailů, protože zase to by bylo nadlouho. Tady vidíme, že antisemitismus se stane něčím jako kulturním kódem, to je termín, který zavedla izraelská historička Shulamit Volkov, kulturním kódem, společným jmenovatelem, znakem docela širokého spektra nacionalistických, klerikálních a jiných politických stran. Tady ten protisocialistický obrat antisemitismu stojí potom za tím, že Židé jsou napadáni při protiněmeckých bouřích v Praze a jinde v Čechách v roce 1897 nebo potom v roce 1899 v Čechách a na Moravě. A také je to jediné, podle mého názoru, jediné rozumné vysvětlení toho, že naprosto absurdní obvinění z rituální vraždy, z toho, že Židé vraždí křesťany, křesťanské dívky a odčerpávají jim krev a zapékají se je třeba do macesů nebo něco takového, že v roce 1899 mohl být Leopold Hilsner Spolné odsouzen za něco takhle absurdního, tak jediné možné vysvětlení je právě tím, že antisemitismus se stal velmi významným prvkem řekněme politického života v českých zemích a že ten obrázek toho Žida podřezávající tu dívku a odčerpávající krev je takovou metaforou toho, co Židé údajně dělají české společnosti a jak se jí snaží zničit. Viděno ale ještě z širší perspektivy jsem, tak v žádných dějinách českého antisemitismu nemůže ten rok 1897 chybět. Já ho používám z víc důvodů. Jeden je, aby jsme ukázali tu Hilsneriádu v kontextu. Aby jsme ukázali, že český antisemitismus nebyl jenom nějakým vedlejším produktem konfliktu s Němci a s německou politikou. To se často tvrdí. Oni Židé němčili a měli německojazyčné školy a tak dále a tak dále a proto proti ním byli čeští nacionalisté. Ale to je strašně zjednodušená záležitost. Jo? Český antisemitismus vyplývá především z vnitřních problémů české společnosti a to je jedna věc a na druhou stranu je ideologicky velmi podobný třeba antisemitismu německo-rakouskému, rakouskému, polskému nebo třeba i francouzskému, pochopitelně s jistými menšími rozdíly. Ale ještě jedna zajímavá lekce z toho roku 1897 a to je, že více demokracie nemusí znamenat více tolerance. Že když se rozšíří volební právo, tak to nemusí znamenat, že antisemitismus oslabí. Samozřejmě není ani žádné pravidlo, že to funguje tak, že když se rozšíří volební právo nebo více demokracie, tak přijde více netolerance. Ale je to jeden ze zajímavých způsobů, jak se tady na ten fenomén podívat. Od toho roku 1897 je antisemitismus prostě etablovaný,
Postupně oni ti radikální antisemité toho těch 90. let 19. století jsou potom často zklamáni. To je celoevropský fenomén. Nicméně jejich myšlenky infiltrují vlastně všechny velké, všechny politické strany někde od středu do, na pravici. Antisemitismus je znak takový, jako pravicové politiky. Neříkám, že žádní levicoví politici nebyli, ale je znakem pravice, která obvinuje levici z toho, že je nástrojem světového židovského spiknutí. Jak bychom mohli třeba připomenout, že konec 19. století, to je doba, kdy se rodí protokoly sionských mudrců, což je padělek, který o sobě tvrdí, že je záznamem ze zasedání nějaké hlavní kanceláře nebo vedení toho světového židovského spiknutí, kde ti jednotliví židé vyprávějí o tom, jakým způsobem si podmaní křesťanské národy. Ale protokoly sionských mudrců se staly důležité až po první světové válce, kdy se rozšířily na západě, byly přeloženy do spousty jazyků a stali se bestsellerem, protože byl jakýmsi zdánlivým vysvětlením komunistické revoluce. Pro spoustu lidí bylo jednodušší věřit, že to je nějaká skupinka židů, kteří to organizují tam v tom Rusku jako z pozadí, než že to je nějaký komplexní společenský proces a že ruská společnost měla nějaké problémy a tak dále a tak dále. Tak prostě je to antisemitismus, je to dobrá ilustrace toho, že antisemitismus je takové zjednodušené vysvětlení světa. Prosím? A jak jsem na tom? Ještě dobrý. Druhé období, na které jsem se chtěl podívat, je Mnichov. Víte, že pomnichovské období je období, které je pro českou společnost obtížné. A je to jedno z těch mála míst, kde se antisemitismus zmiňuje. Co je ale strašně zajímavé, je ta neuvěřitelná rychlost, s kterou antisemitismus se během několika dní po uzavření Mnichovské dohody a odstoupení pohraničí zase úplně stejným způsobem, jako v tom roce 1897 nebo podobným, dostane do centra politického života nebo do novin. A i rychlost, kterou se vlastně potom šíří nejrůznější antisemitské akty. Je to zvlášť v tom porovnání s tou relativně tolerantní atmosférou první republiky, kdy pro strany, které byly, řekněme, věrné jak Československu, tak demokracii, tak pro ně antisemitismus nebyl vhodný politický nástroj. Oni si možná agrárníci někde jako na nějakých schůzích říkali nejrůznější antisemitské předsudky a nadávali na židovské překupníky nebo něco tak, nebo židovské buržousty. Ale antisemitismus v tom politickém životě první republiky, aspoň v českém politickém životě, nehrál zas tak velkou roli. Já říkám, že nebyl. A potom to se všechno během pár dní změní. Ta dynamika postupuje od útoků na židovské uprchlíky, a nejenom židovské, ale ti židovští uprchlíci jsou ještě snažší cíl, přes útoky na německojazyčné židy, až po vylučování vlastních židů, kdy během několika týdnů se rodí iniciativy jako třeba vylučování někde ze Sokola, vylučování z organizací právníků, lékařů. Do toho je vládní prohlášení s takovou antisemitskou pasáží a tak dále a tak dále. A potom to všechno vyvrcholí ještě během těch několika měsíců, je to nesmírně krátké období. Vyvrcholí to v lednu, na konci ledna 1939, kdy ta vláda druhé republiky přijímá několik antisemitských opatření zároveň. My bychom tady mohli otevřít diskuzi o tom, nakolik je tenhle antisemitismus zahraničním importem, nakolik se to všechno děje pod vlivem nacistického Německa, a nejenom pod vlivem, ale pod přímým nátlakem, a nakolik je to naopak česká, jako je ten nárůst antisemitismu stojí v české tradici. Já si myslím, že to je souhra obojího, kdy
ten zahraničně politický kontext umožňuje nárůst fenoménu, který jakoby latentně předtím existoval. Ale je, jako rád bych řekl, ať už ta kombinace toho jakákoliv, prostě ten antisemitismus po Mnichově nepřijde z ničeho. Někde předtím byl uložen. Já se chci ale soustředit na jednu věc, která mně přijde nesmírně důležitá, která se často opomíní. A to je jedno z těch nařízení, které vláda přijme na konci ledna 39, to nařízení s mocí zákona vlastně, tak to je o revizi státního občanství. A v tomhle de facto zákoně se neobjevuje slovo žid ani jednou. Za to se tam říká, že se má provést revize státního občanství z hlediska etnického u lidí, kteří se přistěhovali do Československa po roce 1920 a u těch, kteří přišli z pohraničí v roce 1938. Já to maličko zjednodušuji, ale to jádro toho je takovéhle. Všichni věděli, že tady ta revize se týká jenom Židů. Na základě tohohle z toho nařízení začínají potom úřady opravdu odnímat občanství židovským uprchlíkům z pohraničí, židům, kteří se přistěhovali a tak dále a tak dále. Takovým paradoxem je, že tohle tu praxi zastaví potom až německá správa úřad říšského protektora v protektorátu Čechy a Morava, která neměla žádný zájem na tom, aby byli v protektorátu Židé bez státního občanství, protože ty je těžší vyhnat někam jinam, jo? Když nemají platný cestovní pas. Ale já tady chci ukázat na jednu důležitou věc, která do jisté míry hrála roli už v antisemitismu kolem roku 1918, o tom jsem z časových důvodů nemluvil, a která ale potom hraje stejně tak velkou roli po konci druhé světové války. To je, tady se ty klasické antisemitské představy o světovém spiknutí Židů, o tom, že komunisti jsou jenom takovými nástrojem Židů a tak dále, tak se spojují s něčím dalším. A to je s tím, že se promění představy o povaze občanství. A to, co se stane za Mnichova, samozřejmě jako vztah občanství a etnicity je problém za první republiky. Jo? Ale za první republiky menšiny mají právo na nějakou ochranu, jsou součástí státu, příslušníci menšin mají občanství přes všechny nacionalistické tenze a tak dále. Zatímco po Mnichově se je čím dál tím větší tendence občanství a etnicitu pevně svázat. A ten samotný koncept není jenom antisemitský, ale provazuje se s antisemitismem. A myslím si zase, já se tady snažím trochu vypichovat takové momenty, které i ze vzdělávacího hlediska mi přijdou zajímavé a nosné. V Pomnichovském Československu jako kdyby menšiny neměly právo na existenci. Menšiny, vlastně jedna z těch menšin přivodila konec meziválečného Československa, aspoň v tom zjednodušeném pohledu. Žádná ochrana menšin. A když se podíváte na koncepty občanství, které se vyvíjejí v exilu nebo v okupovaném protektorátu a na to, co se potom děje po druhé světové válce, tak to je skutečně stát, který se považuje za etnicky homogenní. Jo? Je to ten stát ani po vyhnání Němců, ani po vyvraždění Židů úplně etnicky homogenní není, ale je to něco, co možná přetrvává v našich hlavách doteďka. Potom jsem chtěl úplně v krátkosti skočím ještě na třetí takový jako zajímavý fenomén, a to je existence antisemitismu v době komunistického režimu. To je něco, co by vlastně nemělo být, když se to tak vezme. Protože přece od těch 90. let 19. století, nebo i třeba trochu předtím, socialisté byli terčem antisemitských útoků, donutilo je to často se profilovat proti antisemitismu, členy komunistických stran a jiných socialistických stran bylo spousta Židů, protože do těch pravicových stran asi moc vstupovat nemohli,
a od těch socialistických si slibovali emancipaci a najednou tady ten, najednou se tady ten, ten antisemitismus stává nástrojem komunistů. Jo? Zvlášť v době stalinismu a potom v Čechách po normalizaci. A najednou se na té levici objevují ty klasické fenomény židovského spiknutí. Najednou jsou Židé obviňováni z toho, že podrývají řád komunistického Československa. Tohle je třeba naprosto zřetelné ve Slánského procesu. Proč? To je, já zmíním jenom dvě věci. Jedna je, že po, a to je věc, která se týká už toho období od roku 45, v Československu není politická pravice, takže jako kdyby ten fenomén toho, že antisemitismus je nástrojem pravice a levice spíš není antisemická, tak najednou nehraje nedává žádný smysl. K tomu ale může přistoupit ještě jedna věc, a to je, ona byla česká společnost vystavena velice intenzivní antisemitské propagandistické masáži, řekněme od toho roku 38 až do roku 45. A my rádi uvažujeme v takových těch historických cézurách, jako 45, osvobození, všechno je jinak. Ale ti lidé šli do práce v protektorátu ještě 1. května nebo 2. května třeba a stejně tak tam šli potom 10. a 15. a v protektorátu si mohli navyknout antisemitské praxi a vyčleňování Židů ze společnosti, takže i tam je nějaká kontinuita. A je to věc, která je opravdu na zamyšlení, já nejsem odborník na poválečný antisemitismus. Pak jsem chtěl zmínit jednu věc, kterou dávám na úvahu především s ohledem na to, když se budeme bavit o dnešním antisemitismu, a to je u toho komunistického antisemitismu po druhé světové válce začíná fenomén toho, že se antisemitismus nenazývá antisemitismem. No, takový křesťansko-sociální antisemité ve Vídni v 90. letech 19. století se dokonce oficiálně, nebo neoficiálně, ale velmi běžně nazývali antisemité a vůbec se za to nestyděli. Zatímco po druhé světové válce se řada antisemitů za to stydí, volí se různá kódová slova, tady se o Židech mluví jako o sionistech, o sionistickém, sionisticko, imperialisticko, kapitalisticko, jakémkoliv spiknutí. To si myslím, že je fenomén, který nás provází do dnešních dnů. Tereza na mě kýve a chce mi říct, že jsem to akorát stihnul. Já nebudu dělat žádný velký závěr, ale kladu tady otazník. Až se budeme bavit o současném antisemitismu, tak pro mě jako pro historika je vždycky ta otázka, má ten současný český antisemitismus nějakou návaznost na jeho historické vzory, to je jedna věc. A druhá věc je, vůbec nechci malovat čerta na zeď. Jo? Nejsem žádný panikář, nestane se to třeba, ale přece jenom je dobré vědět, že v českých dějinách je několik příkladů, kdy z relativně tolerantního politického a mediálního světa se najednou stane svět antisemitský, a to během několika dní, ve chvíli, kdy to třeba spousta lidí nečeká. Děkuji.